Často budeme fotografie používat k tvorbě koláží, tedy k vhodnému vzájemnému spojení do jednoho obrázku. Na ukázkách je koláž čtyřnohých parťáků. Koláž vytvoříme ve verzi Express tak, že do ní otevřeme přímo vstup z hlavního panelu. V základní úpravě se nám zobrazí plocha, do které můžeme vkládat jednotlivé fotografie. Místo, do kterého můžeme právě teď vkládat, je označeno tmavým křížkem. Pokud se podíváme na možnosti layout, tedy úprav, vidíme, že můžeme vybírat celou řadu uspořádání. Tažítkem proporce můžeme měnit vzhled celé koláže. Tažítkem zaoblení měníme tvar rohů jednotlivých fotografií. Tažítkem spacing, tedy vzdálenost, měníme velikost mezery mezi fotografiemi. Volbou kolor můžeme změnit i barvu podkladu, tedy pokud se samozřejmě rozhodneme pro viditelné mezery mezi fotografiemi. S barevně změněným pozadím ještě jednou zopakujeme možnosti úprav vzhledu. Nyní postupně vkládáme do připraveného podkladu fotografie uložené v našem počítači. Nelze ovšem vkládat obrázky z webu. Jednotlivé vložené obrázky můžeme mazat nebo přesouvat a případně i upravovat. Pokud jsme se vzhledem spokojeni, můžeme potvrdit volbu dokončit. Teď už můžeme koláž obvyklým způsobem uložit. Můžeme ale také dále pokračovat na dalších úpravách vzhledu. Vložíme do koláže ještě dodatečný text. Fakticky se jedná o vložení vrstvy textu. Vložený text můžeme v koláži přesouvat, měnit jeho velikost, natočení i barvu.
Pokud jsme se vzhledem spokojeni, zvolíme použít, tedy apply. Teď už můžeme koláž obvyklým způsobem uložit. Můžeme ale také dále pokračovat na dalších úpravách vzhledu. Zkusíme vložit do koláže vzhled staré fotografie. Fakticky se jedná o vložení vrstvy s volitelnou průhledností. Hotovou koláž uložíme obvyklým způsobem. Další experimenty s vrstvami budeme provádět ve verzi Editor. V něm si otevřeme obrázek uložený v našem počítači, ale lze otevřít i obrázek uložený kdekoliv na webu. V pravé části pracovní plochy si všimneme panelu Vrstvy. Ukážeme si použití vrstev, budeme tedy vkládat barevné texty a proto musíme nejprve změnit výchozí barvu. Všimněte si, že v tuto chvíli se v panelu vrstvy objevila nová vrstva číslo 1, vrstva písma. Stejným postupem vložíme nyní další barevný text. Všimněte si, že v tuto chvíli se v panelu vrstvy objevila další vrstva číslo 2, písmo. Odškrtnutím zatržítka přestane být vrstva viditelná. Kliknutím na zámek pozadí provedeme jeho přeměnu na vrstvu a tu můžeme odškrtnutím zatržítka zbavit viditelnosti. Postupným zaškrtáváním zatržítek u jednotlivých vrstev je budeme znovu zobrazovat. Odstranění vrstvy z panelu vrstev provedeme pravým tlačítkem myši. Zvolíme odstranit vrstvu. Otevřením vrstvy v panelu vrstev levým tlačítkem myši můžeme text ve vrstvě editovat.
Nyní provedeme sloučení viditelných vrstev z menu vrstvy. V panelu vrstvy nyní uvidíme místo několika jednotlivých vrstev pouze jedinou. Upravený snímek uložíme obvyklým způsobem. Ukážeme si ještě jeden zajímavý experiment v editoru, a sice vytvoření černobílého snímku s částečně vybarvenou oblastí. Snímek otevřeme obvyklým způsobem a v panelu vrstvy pravým tlačítkem myši zvolíme duplikovat. Převedeme pozadí na vrstvu a odškrtnutím zatržítka zbavíme původní pozadí viditelnosti. Pravým tlačítkem myši u zvolené vrstvy zadáme Přidat masku vrstvy. U vrstvy se objeví symboly masky vrstvy. Bílý obdélník a pracovní plocha se změní na šedobíle čtverečkovanou. Masku vrstvy postupně odkrýváme štětcem s černou barvou. Stopa štětce na masce vrstvy je světle zelená. Pokud přestaneme pohybovat štětcem, vystoupí odkryté místo. Jestliže jsme odkryli i to, co jsme nechtěli, zakryjeme znovu oblast nástrojem guma. Jak štětec, tak gumu volíme s neostrou stopou. To umožní nenásilný přechod okrajů. Nyní odškrtneme viditelnost vrstvy s maskou vrstvy a ta se stane neviditelnou. V tuto chvíli je viditelná pouze vrstva 0. Nyní odbarvíme snímek v 0. vrstvě. Převedeme ho tedy na černobílý. Můžeme to provést snížením sitosti. Zaškrtnutím potvrzujícím viditelnost obou vrstev dojde k efektu viditelnosti černobílé 0. vrstvy a maskované barevné vrstvy. Z té je vidět pouze část odstraněné masky. Nyní sloučíme viditelné vrstvy. Uložení snímku provedeme obvyklým způsobem, buď do ztrátového formátu JPEG, nebo formátu s respektováním průhlednosti PNG.